Tak já vás tady vítám zpátky hře Ship Graveyard Simulator. Já jsem tu hru za necelý dva dny dohrál, dá se říct dokonce. Takže stačilo mi splnit nějaký dvě ty velké zakázky a dá se říct, že se dostanete na ten maximální level, odemknete si všechny ty dovednosti a všechny ty nástroje. Takže vám teď jenom ukážu, jak to vypadá, když máte všechno úplně na max. Vyšla dokonce dneska nějaká aktualizace 1.0.1, takže tam opravili nějaké drobné chybky, jsem koukal. Co se týče té češtiny, jak jsem říkal v tom úvodním videu, že bych se do ní pustil, tak to bude asi oříšek, ale ani ne tak z mojí strany, jako ze strany těch vývojářů, protože já jsem jim napsal, jestli mi můžou poslat ty soubory pro tu lokalizaci, protože ta hra je celá zabalená v jednom jakože balíku, v nějakém peku, který nejde žádným normálním způsobem odevřít. A oni mi na to odpověděli, že pokud nemůžu nebo neumím spustit hru na Steamu, tak ať si dám z kontrolu souborů a nebo ji přeinstaluju a dali k tomu hezkýho vysmátýho smajlíka, takže jako úplně nevím přesně, co tím mysleli, asi ještě kalej chlapci. Tak podíváme se teda, jak to vypadá na tom maximálním levelu, takže mám tam úplně všechno, to jsou ty baráky pro ty mý dělníky, takže tady se můžeme mrknout, ty dělníci už tam makají, nemám tam, mám jich tam 9, můžu jich tam mít dokonce ještě víc, si myslím, já nevím, kolik je na tom třetím týru, more space, ale někde mi to nepíše kolik. Já je ani už nenajímám, protože oni mi sbírají věci, které dá se říct nepotřebuju, jo? Takže ty ukládají tady do té bedny a vždycky jednou za den ráno, většinou v těch 8 hodin, mi to napíše, že už to nemají kom ukládat ty věci, takže já si z toho beru akorát ty nejdůležitější, takový ty nejdražší, jako je tady nějaký ty chemikálie, chrom a ta nerezová ocel. Ten titan, víceméně do těch zakázek, ale já už bych je ani nepotřeboval, jo, takže nejlepší asi způsob potom, když to budete mít dohraný jako já, můžeme se kouknout do nějakého toho progresu. Já myslím, že na ten maximální level, to znamená, že máte odemčený úplně všechny ty ability, jak v těch nástrojích, tak tady v těch utilitách, tak v tom managementu, jo, tak na to se dostanete někde kolem 70. levelu. A na ten, jak říkám, tak jsem se dostal za dva dny reálného hraní, což jako tady v té hře mi to ukazuje, že jsem day 24, takže jako 24 těch dní v té hře. Na co si určitě dejte pozor, pokud to budete chtít hrát tím samým způsobem jako já, že si tady takhle uděláte tyhle ty hromádky a z toho používáte ty věci, ze kterých budete ty další slitiny odlejvat, tak pozor na to, když tu zakázku ukončíte, to znamená, když tu loď máte úplně hotovou a tu zakázku ukončíte tady v tom kompítru nabušeným a jdete se vychrápat, tak ty věci, co máte tady takhle volně poházený, tak vám všechny zmizí. Jo, to jsem vůbec nevěděl, já jsem myslel, jak jsem na ně vyzral, takže úplně ty nejdražší věci samozřejmě jsem si nenastrkal do té bedny, ale naházel jsem si je tady k té chatrči. To byly ty zlatý, že jo, ten chrom a ten titan a tohle to. A šel jsem se vychrápat a oni mi zmizeli do rána, jo, nebo prostě v těch 8 hodin už tam nebyli. Ale jak říkám, dostanete se na to docela jako snadno. A tady v té výrobní stanici, já na to možná udělám ještě nějaký video, protože s tou češtinou říkám, jako nevím, jak se to bude mít, takže asi popíšu všechny tady ty postupy, které se mi tam vlastně odemkly při tom posledním levelu té výrobní stanice nebo toho workshopu. A tady vidíte, že jsem si ukládal právě všechny ty věci, které jsem si vyrobil, a ten zbytek tady mám takhle poházený. A v těch zakázkách a jsem se rozhodl zkusit tu úplně největší loď, to je vlastně ta nejtěžší, která tam je, je to ten large tanker, který vás stojí sice 1560 na den, ale já myslím, že za 3 dny jsem to tam proběhl prostě s tou palicí, se všema těma nástrojema, všechno jsem to tam nabušil, je to tamhle ten obří tanker za náma, takže si tam na ní skáknem podívat, tady si ještě nechám nabrousit ty nástroje, protože ty budu asi potřebovat. Pila na 120%, to je OK, do té plazmy, tak tam to hrozně ubývá, jo, já jsem se jako nejčastěji zvracel jenom kvůli tomu, abych si doplnil tady nějaký ty věci, do toho, to palivo do těch plazmových hořáků, lockpicky,
ty jsem snad ani jednou nezlomil, nebo jednou se mi snad podařilo ho zlomit. Ale pokud máte odemčenou tu abilitu úplně tu poslední, ten master lockpicking, což je někde tady v těch utilitách, tak se dá říct, že ty bedny odemykáte úplně jako na první dobrou. Tak, a co chci ukázat, tak je tato obří loď. Už jsem konečně zjistil, a už tam ani nejezdím, ani tím autem, zjistil jsem konečně, jak fungují tyhle ty zipliny, takže na ty lodě už se dostávám jenom tímhle tím způsobem. Ala Splinter Cell, a tady vidíte, já jsem si ten tanker úplně celý prošel a teď ho jenom proběhnu, abyste viděli, kolik tady z toho je věcí. Většinou jsou to ty nejdražší, jo, při té poslední zakázce na tu největší obtížnost, tak jsou to většinou prostě ty chromový, nerezový a ty nejdražší věci, takže tady na té palubě se nám toho válí. To už jenom pozbírat a dá se říct, že to můžu prodat, protože už ani ty zakázky dělat nemusím. Takže to můžu potom všechno tady proběhnout a prodat. Takže takhle to tady mám vyčištěný. Tu ziplinu si dokonce můžete, když ji máte odemčenou, tak potom jich můžete použít. Myslím, že 4 nebo 5 je tam maximum. Takže dokonce můžete používat takhle i na těch palubách pro nějaký ten rychlej přesun, abyste nemuseli všude líst po těch schůdkách nahoru dolů. Tak, tady koukám, jsem zapomněl jednu jedinou věc. Tak tu tam rovnou ještě odpálíme nějakým tím plazmovým řezákem, ať tam mám úplně všechno. Pozbírám tam jenom nahoře nějaký ty nejdražší věci z těch sejfů, protože sice mám ten inventář odemčený úplně na max. Tady vidíte ještě na té zadní palubě, tam se nám toho válí fakt, jakože to prostě nepoberu. Typnu si, že tam poběžím tak 10x, jako, jo, i s tím autem, i s tím zvětšeným inventářem, který teďko vypadá, kolik tam je, 5, 10, 15, 25, 25 slotů. Na autě jich myslím ještě dokonce víc. Takže mrkneme jenom tady do toho kapitánského můstku. Jsem úplně nahoře? Ne, nejsem. Tady na té lodi bylo snad 8 těch velkých sejfů, jo, ty se povalovaly tady všude možně, takže tady vidíte, tady je prostě zlato, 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 takže já budu tady sbírat jenom tyhle ty třpitivý, blíštivý věci. Silver scrap, jasně, takže zlato, stříbro. Tohle je všechno z těch trezorů, z těch sejfů. Tady mám tu ziplinu, po který jsem tam vlastně přijel teďko. A na tom kapitánském můstku, tam si myslím, že byly, jo, tady byly další nějaký trezurky, tady byly dva další obrovský. Takže, jak jsem říkal, na hru za 200 se to dalo jako očekávat, že to nebude nějaký jako dlouhý hraní, ale pokud to nikoho bude bavit, tak si tam jako může potom pabírkovat s těma malýma lodičkama a vyzkoušet si vlastně. A tam je dokonce nějaký achievement, jakože nějaká odměna za to, že si přijmete zakázku z každý té lodě, která v té hře je. Jo, nevím, jestli to budu chtít jako na to dohrávat. A poslední věc, kterou jsem chtěl ještě ukázat, já to tady nebudu sbírat fakt úplně všechno, protože to bude jako možná delší, než kdybych dělal celý video. A ukážu ještě jednu věc, kterou jsem neukazoval v těch prvních videích. A to je rozřezání té lodi. Dokonce mi zůstalo něco ve zdi. A já už to mám z jedné strany. A jestli ještě pozbíráme tyhle ty drahocennosti. Titan, tak ten se hodí vždycky, ale jako říkám, mě už je vlastně k ničemu. Já to mám spíš na to, abych to mohl prodávat. Tu ziplinu můžete používat samozřejmě i na pohyb dolů. A když tady se běhnu a skáknu tady rovnou dolů, tak vidíte, že se nám otevřel takhle tady ten bok toho trupu a už to z jedné strany tady mám kompletně vyzbíraný. To je vlastně jediný, co jsem z toho vyzbíral a platil jsem si z toho akorát ten nájem, jo. A furt mi prachy zbývaly, vidíte, že mám 7800, ale největší částku já jsem dal vlastně za ty dělníky, který mi tam takhle různě šmejděj a sbírají mi tam ty věci, které ani nepotřebuju. A druhá největší položka byla za ten nájem. Tak a tady, když to oběhnete z druhé strany, tak je úplně to samý, je tady dokonce i ten žebřík, ale já ten teďka prdím. A tady vidíte takovýhle rumpál. A jsem si toho všem úplně náhodou, že jsou jako z obou stran. K němu, když přijdete, tak vám to řekne, že potřebujete
6 dělníků. Přesně tak. A teď se stane tohleto. Oni navinoulano. Rozbombívá nám takhle bok toho trupu i z druhé strany. A odkryju se vám tam další věci, které můžete zase tady sbírat. Jo, takže od nějakých těch trubek na tom mlácení, ale vidíte, že v tom jsou samý ty nejdražší položky, jo, jako je ten chrom, prostě nerezová ocel. V těch kapbordech, tak tam jsou vždycky věci, které jako nevidíte, dokud to neodevřete. Tady můžeme jeden takhle odpálit. Jo, a vidíte, že tam je zlato a titan, takže na tom největším tankeru prostě jsou ty nejdražší věci. A já jsem jako druhou zakázku dělal ten střední tanker a jako druhou jsem si vzal ten největší, dá se říct, že tu hru jsem dohrál úplně do konce. Tak jo? Takže já to tady zapíchnu, dáme nějaký dělňas, kouknem, co umí. Ono jich tady jako v finále docela dost, ale tohle myslím, že dokonce, jo, dismiss, tak tohle dokonce mám. Jo, ono potom, jak se vám zvednou ty týry, já už ho mám na tom týru 3, to je ten nejvyšší, tak on vám sbírá dokonce i tyhle ty drahý součástky, jo, jako je ten titán, ten petrolej. S tím petrolejem jsem nezjistil absolutně co dělat, takže ten jsem jenom prodával. A víceméně teď všechny ty věci, které mám, tak už můžu i jenom prodávat. Tak jo. Takže já budu teď čekat, jestli se mi ozvou ty vývojáři, nebo jestli to byl nějaký jenom žertík, co mi napsali. A nebo jsou fakt tak retardovaný, že jako na moji nabídku, že jim udělám zdarma překlad do hry, tak oni mi poradí, jak si tu hru spustit. No, tak jako úplně nečekal. Takže já to tady zase zapíchnu asi k těm holkám. A někdy za kamerou si to pozbírám a možná udělám video ještě tady na tu výrobní stanici, na tu slévárnu, protože jsem si tak nějak za kamerou na Wikipedii a různě na internetu zjistil, co skutečně znamenají v překladu všechny tyhle ty slitiny. Některý jsou tam jako blbě pomenovaný i v té angličtině, jako třeba ten brass tady, což měla být jako mosas, ale z mědi a hliníku se mosas nevyrábí. Protože z toho se dělá dural, takže jsou tam jako nějaký nesmyslné věci, ale uvidím, jestli vůbec jako k té češtině se dostanou, protože, jak říkám, záleží teď na klukách vývojářských a já tady zase asi za holkama. Jak jinak. Mak, mak. Tyhle dvě jsem ještě neměl. Tak, čus.